Já vás tady zdravím, dámy a pánové, chtěl bych vás tady dneska přítat již u 6. epizody na hru Unturned a jsem tady dneska opět s Lukášem. Čau čau. A jak si můžete si všimnout, máme trošku apartmán, by se dalo říct, náš barák, teda není jenom náš, je bydlí tady ještě jeden, takový Hošan. Ten se jistě objeví v nějaký jiný epizodě, ale pro dnešek tak jsme si rozhodli natočit ještě my dva společně. A můžete se kouknout, tady mám na můj loadout, teda on to není úplně tak loadout, protože je vlastně zatím v podstatě prázdný, by se dalo říct. Mám tady takovýhle pěkný outfit, ano, máme takovýhle pěkný minigun. Měl by tady máme, být... máme dva podle mě, mám za to. Měli jsme tři možná i, a já vám tady ukážu, trošku vás tady provedu teda. Tady máme pár sladkých věcí, ano, Honey Badger, tenkrát mě někdo opravil při první epizodě nebo při druhý, teď už nevím. Děkuju. Každá rada se hodí a jsem za to rád. Hele, ten kdo chodí venku, veď? Aha. Krát, jak se dostaneme na střechu, vole, máme. Jako? Jo. Tak pojď do toho okýnka, jakoby. Jo. No, tady vlez do toho, jakoby, takhle. Jseš nahoře? Já už to týpka vidím a on se tam chytnul o past, to je idiot, kámo. Zabil se? Jo. A on se chytil hlavně o past. No, okay. A takže já vás teda teď doprovedu tady dál našima čestkama. Tady máme teda Grizzlyho, tady máme zásobník do toho minigunu. Pak tady máme prázdnej ten na ten Dragon Funbox. Ano, tady potom máme nějaký to maskovací oblečení další. Tady je něco železného na dům. Baťoch, nějaký zásobníky. Prosím vás, ještě si tady, prosím vás, někdo mi nám řekněte, na co jsou tady ty zásobníky. Já to teda ještě za chvíli vyzkouším, ale vůbec si nejsem jistý, jestli to bude fungovat. Takže než tak nám poraďte, co je tady to za zásobníky. Jaký, ukáž jaký. Tyhle ty, pojď se podívat do tady ty čestky. Tak, a jsou takový ty s těma oranžovými pruhama. No ty jsou do M4. A ty, třeba, tak... ty jsou jako ale... s nějakou jako větší damage, nebo jako? Počkej, tak já to zkusím do toho nejbadgera, jestli to bude. Zkus to, kámo. No, tak počkej jo, tak já sám, kolik ti ubere tohle? Hej, počkej, to... no tak jednu, ale jenom jednu, vole. No, jenom jednu. Ty vole! No prdele. To si děláš. Ty vole, kam? To ti nějak božahne, nebo co? Ty vole, mě to úplně sežehlo, ty vole, kůži, spindura, ty vole, to si mě třeba dohlede. Já tady někde položím. Hej, ok, tak dobře, už nám to nemusíte ani říkat, je to fakt silný, děkujem. Pak tady máme tuhletu Matamoreze, tady máme další maskovací hovadinu. Pak tady máme ještě jeden box, ještě jsou někde další, tady tak nějaký box máme. Ale kámo, pojď se podívat, my tady máme dokonce ještě s červenýma pruhama. No to už zkoušet nebudeme teďkon, tady je to další. Nepůjdeme něco vylutit nebo tak. Já mám prázdný inventář, to se mi taky stává, to se mi nestává moc často, že mám prázdný inventář. Tady potom tak máme takovouhle část budovy, v podstatě já jsem tady stavěl ještě, nebo chci to prostě ještě časem dostavět, takovouhle barikádu, nebo v podstatě... Já nemám náhodou tady, počkej. Zeď teda. Až ještě ten spravovač. Mám. Tak mám, to, hej, a ty tady, vůbec... Tady to stěnou, prosím tě, znič. Co jsi vůbec včera udělal s tím, co jsi to tady, cože chceš? No dobrý, dobrý, v pohodě. Sam přeřek se. Tak. Pokud se, jo. Pokud se nevím, tak je to tady. Tady potřebuji. Tady bude naše další, jakoby další vchod, nebo jak bych to řekl. Tak tady budeme mít další pokoj, nebo jak bych to měl říct, asi pokoj. A tady asi budeme schovávat nějaký hodně hustý věci. Ještě nevím, co tady tady budeme teda jakože skladovat, ale doufám, že to bude něco zajímavého. Nebo já to zadělám. Hej, já taky. Tak. A jdeme třeba na tu Cantraceway. Jo, já si tady nechám jenom nějaký ty hodně dobrý zbraně jako no. Počkej, Elispec, ten si nechám, počkej to zase. Tak máme tři minigany. Tak jako to je docela super no. Je tady někdo střílí z toho, zničím. Já vím, to je ta hřebíkovka, má takové za to. Nebo pinbooka ještě. Ještě ten military night vision tady nechám, pak si sebou, já si teda sebou vezmu asi, já co si sebou vezmu? Si sebou vezmu jeden honey badger takhle.
Náhodou nemám asi jiný za svým klukem. Já toho typka nevidím. Tak ho zatím nech plavat. Nech to plavat. Ještě bych se šel podívat do toho malého městečka, jestli tam náhodou není tata. Já nemám gatě, nemám gatě, ty vole. Já mám zelený. Zelený to. Hm. Jako vodník. Tak jdeme. Ale jistě, že půjdem. We are... ready! Yeah, let's go. Počkej, ještě ne, ještě nejsme ready. Ještě potřebujeme jednu věc, a to já si tady vezmu ještě medikit a vezmu si jaký MRE, která nevím, kde to je. Kon to nevidím. I'm so slepý. Ty vole, hej kámo, já to ještě doplním. Co zase doplníš? Ale tady jednu věc si. OK, tak jo, tak jdem teda ven, hej, tak otevřeš mi tady okénko. Co mě portní? Okénko lásky, tak jo, já ti pošlu TP a sejdlo je. Okay, díky moc. Obzvlášť, ještě bych vám taky chtěli poděkovat za to, jak hodně koukáte na naše epizody. Děkujeme za komentáře, i když někteří teda píšete zajímavý teda jako věci, ale tak stejně dík, jako haterům zdar. Ale jako, teda hodně se z vás ptalo na IP. Teďka budu dělat v budoucnosti jako video, kde budu vlastně ukazovat, nebo spíš budu dělat asi reklamu pro tadyhle ten server, jelikož nám asi to dá pravděpodobně nějaké Tady ty někdo umřel. VIP kity. A proto to chceme, ale budete tam mít i to IP a budete mít možná i nějakou výhodu, jakož to se ještě potřebuji domluvit tady. Hele, Black Bandana, wow, nice. Tak to, kámo, tak... Hammer asi brát nebudem, ne? No, ani bych nad tím nějak nepřemýšlel, ale vestu bych vzal a... Já vezmu to oblečení, protože to chci rozbít. Aha, já jsem neměl ani kalhoty. Tady je helma. To je jenom military knife. Kdyby tady bylo někde military gatě, granáde. Nemá k autům, Hele, tady je tam Cybertooth, Cybertooth, tak ten ho bereš. já ho rozeberu. Nebo si ho zatím nechám, kdybychom ho potřebovali na obranu, když asi nebude. Já mám minigun, tak jako... No, kámo, nejsi na minigun ještě scope a víš co, můžeš jako dělat snipera. Na to nejde, to nejde, to jsem si koukal a No nejde. já vím, že ne, tak jako, to je Já vtip. se tam Pokus o přilepím vtip do i zalepou. prdele. Máme dva návštěvníky u aut. Si zapnu baterku. Aha, jak je skropím, jo? No, dobrý. OK, tak já jsem našel 30 nábojů do... Hele, zelený box. Kalhoty. No tak se. Tady mám, jsem našel do P90 náboje. Ještě bych na tom Cantrazovi možná já si tam do Vaultu, tak si asi naplním kanistr, jelikož to bude docela na pohodu. Víš, kam bychom mohli jít? Z Cantrazway bychom mohli jít do té vesničky nebo do toho městečka. Víš, co myslím? Myslíš Mohli do bys... Takomy? No. Kámo, já zase nemám mapu, protože jsem si ji rozdělal, tak já se doma kupnu si ještě Ale nějakého. já vím, kudy se tam jde, tak Ale já taky, jakoby... ale docela by se mi hodilo, i když jako já tady tu mapu už v podstatě znám, takže jako ono to je docela jedno, jestli mám mapu nebo ne, ale... Jsem si takhle jistější, když jako vlastně já ani nepoužívám normálně, takže. To je takový o zvyku. Hala, lampa. Takže teda chceš jít do vesničky, jo. Tady je Jo. Ken, tak já ji seberu. I když teda nevím na co, ale tak proč ne? Why not? Hele, jo, palivo, palivo, to jsem ještě chtěl nabrat tady do kanistru, aspoň. Aha, já kanistry hlavně nemám, no tak to je úžasný teda. Tak jdeme do té Takomy, pojď. To je úžasný. Jdeme se podívat na ten barák. My vám Jestli ukážeme, jak jsme včera vyloutili barák, tady nějakýho hodného kluka. Jaký on je řáda. On na nás vyběhl totiž ze Spec Ops s oblečením a
My jsme chtěli další věci z Spec Ops, My tak jsme chtěli jen jsme. tak jako projít, jo, a on je takový lupič, ale lupič nakonec byl okraden, takže No jo, no. to se stává, pozor. Lidi nekraťte, nevyplácí se to. A hlavně, když vám rozstřílíme barák. Zvláště s těmi nigger. Tady, tak tady jsme. Kámo, nepište nám, že to Hellfire, sakra do píči. Teďka mě to napadlo, že to zase někdo napíše určitě, že to není minigun. Kámo, to bude zase nějaký šprýmař určitě. Tady je mapa, tak ji vezmu. OK, tak dal bys mi. Já ji vezmu. Já to Já bych znám. ji taky docela potřeboval, ty šefiku. Skláš se v mě, nebo tě trefí. Já tebe taky, jo. Mám na to 90 na pokusu. Jo, pohoda, typ, v pohodě, kámo. Musíme to. Já mám tady zaplý vidění. Cítím se, že by mě nikdo nemusel zabít pro dnešek. Kámo, tohle to těžko říct, jako. No, to se může stát. To se občas stává i jiné věci. Tak, co to tady je? Flashlight. To uhlíne, jestli u není u aut někdo. Jasně, zapoj si to tam. Co to je, kámo? To si Zpěvák. to zpíváš, ty zpíváčku. Ale military, ten, jak se to jmenuje? Čítím. Tak jak, co se vůbec včera dělo, jak jsme se dostali vůbec tady do těm zbraním, takže začneme jednoduchou story. Začni, Lukáši. No takže, každý den se ve Washingtonu strhává bitka. Běží tam hodně lidí s věcma, hodně dobrýma věcma, aby získali ještě lepší věci. Pak tam přijdou kluci, jako jsme my, který jsou bez věcí a ty věci všechny seberou a pak se portujou domů. Přesně tak, a díky tomu na tomu my získáváme hodně věcí. I když teda mnohokrát předtím jsme umřeli, tolikrát jsme ztratili loot, ale jako teďkon tak jsme ten barák jako zabezpečili aspoň těma sentrynama trošku. Protože se to tady fakt hrozně moc hodí na tomhle serveru. Jelikož tady je to všude sama Králo. čorka. Vyjebaná čorka. Babuška. Das vidaně. Tak. Jsi taky rusák, ty vole. Kámo, já jsem Putin a Dimitri dohromady. Tak to jo. To víš, to je jiná Já chlapče. vidím gaz, tak já ho Tak vezmu. ho hnedka naplníš, viď? Já si ho půjčím. Náhodou, kdyby tam byl auto, vidli automobilí, tak by to taky nemuselo být špatný. Jo, měli jsme už tolikrát helikoptéru a vždycky jsme ji ztratili, protože já mi někdo třeba rozbil, nebo tady mistr, tak si ji dokonce i bourel. A to bylo omylem. Jo, jasný, to bývá vždycky omylem, takže jako to se musí prostě pochopit. Stává se občas. Ale já bych se pletl domů. Domů už půjdem? No. Okay. Nic jsme moc Hej, nenašli. tady nejsou guns, kámo? Podle mě ne. Ale podle mě jo, vola. Nebo taky možná opravdu ne, vola. Tak já už jsem doma. Okay. Ne, taky. Tak jo. Ale chceš něco zvláštního vycraftit tady na barák? Co třeba? No, mám docela dost jako železa, takže. No, můžem něco. Takže pokraftit můžem. Já mám nějaký scope.
Tyve, hej kámo, to jsi byl ty? Jo. Okay. Jsem tady jenom něco zkoušel. Ty zabiják. A co stavíš teď? O, já stavím jakoby tu vycpávku tý zdi, jakoby, no. Jseš taky vycpávka, tyhle. Ty vole. Tenhle, to je důležité. Skrý, kam jsem hodil toho grizzly? Je tady. Kámo, tady je ten speciál municion. Co bys hej, Lukáši. Kolik ti to ubralo? 56. A počkej, a teď já jo. Ty vole, kámo, tak... ty mě vždycky musíš zabít. Pěkný věci jsi měl. Ty, ty klikáš jak vazávo, tyjo. Ty vole, ještě abych neklikal. Ty vole, kdo nekliká, není Čech, co? OK, tak jsem teďka zjistil, jako, že ta zbraň není tak jako úplně tak silná s tady tím boxem, ale... Ale jistě se to podá časem. Mm-hmm. Tak já si tam nasadím zase kulatej. A nebo to používám špatně, já nevím. Parijám, dám. Kolik máš hápek? 56. Vyhýlili se, prosím tě. Ne. Já chci něco vyzkoušet, ty. Tak do mě vystřel. A tak jako, tak to je jasný, že tě to zabije, ty vole. Cože? Kolik? 35 mám. Takže, ty vole, sakra. Já jsem to musel prostě doskoušet, chápeš? Prostě to nemohlo dopadnout jako tak špatně. Chci, aby mě to zabilo, veď? No, tak jako... Trošku zklamání od tadyhle toho. Tady je ten kanistrák. OK, tak já nasazím nějaký kity a budu tady dostat kus tý zdi, no, kit hunter třeba. Mě teďko napadnu tak narychle jako. OK. A určitě jsme se vás ještě chtěli zeptat tady společně s Lukášem a jistě Tomáš by to taky prohlásil. Jestli si s náma někdy budete chtít zahrát, takže jistě napište do komentáře. Chceme hrát s váma. Hashtag. Chceme hrát s váma. Přesně tak. A my aspoň podle toho vidíme, jestli máte trošku zájem o to si s náma třeba zahrát a my vás třeba vezmeme tady k nám, tady na server, když on není náš, ale tak jako můžete tady hrát s náma samozřejmě. A ty vole, teďko jsem něco chtěl udělat a úplně jsem zapomněl co, ale už jsem si vzpomněl. Hej, ale nezapínej to, kámo, mě to jinak zastřelí, ta tvoje sentrina. Kámo, vyzkoušíme. Kámo, říkám, vypni to! Tě to zabilo už? Ne. Ty jsi všude namířený si sentry na tebe. Počkej, ale kámo, jako dalo mi to jeden hit, jo, kámo, hnedka 85 HP, jako. Nebo možná já měl už jenom 50, já si to nějak nepamatuju, kolik jsem. Počkej, já jenom něco zkusím, jo, tak nevylejzej. Je to namířený. Jo, on tady... Super. Tak ještě jednou, je to zkusím. No dobrý, ono to jakoby míří na tebe, ono, já jsem tam nastavil ten laser. Jo, no, neříkej mi, že tady, ty vole, tady bych nikoho nezabil. Prostě by nějaký někdo přišel, já bych nezabil. Hej, Lukáši, a vypneš to? Jsem to vypal. Jo, takže on svítí jenom laser u toho teda, jo. No. To
tady do... No teď to není. Je, ty máš vlastně ještě jednu sentrinu tam u sebe, jakoby, že jo? Ne, no já jsem si dal tuhle sem. Takhle. Tady, a i ona má 95%, jo. Ej, to spravíš to? Jo, hnedka. Tu sentrinu. Dík, stačí. Ještě mi řekni, kolik tam to. A ještě toho panáčka. Dobrý. Ještě něco. Hele, ta stěna, tady ta. Tady ta stěna, tak má 42. Jaká? Tady ta. Ne, tady, ještě běž. No tak když tam seš, ty vole, teď. Ještě. Už má stovku, dobrý. Se podívám, jestli ven, jestli tady někdo neprudí. Koukám, že tady žádný kluk nehledá. Útočiště? Když u nás by ho rozhodně nenašel. My bychom ho zabili ještě, než by to stihlo stih. Už by si tady stihnul postavit kanafas. Je to Máši? Máš ještě to, ten zpravovač? Mám. A prosím tě, uděláš ještě tady tu zeď? Jakou? Tady tu. Tady. No dobrý. Dobrý, stačí. Víš, co bychom mohli udělat už? Já bych třeba, bychom se mohli dát už to. Už bychom se mohli dát tu střechu. To jo, jako já na to mám jakože materiál, takže. Já mám dva ty metal, počkej. Metal sheet, tak já mám dva. Ej, tak já ti tady teďka taky pokraftu, takže se budeš moc klidně vyzbrojit na to. Dobře. A nemáš ten, jakože ten převraceč auta? Ten právě nemám, no. Už včera jsme to řešili. Jelikož Tomáš vymyslel nápad, že bychom mohli na moje auto zdůrazní, že bychom tam mohli dát... Ano, na tvé. Že bychom tam mohli dát něco. Nějaký sandbagy. Třeba na střílnu. Mhm. Takže jsme to tam dali. A úplně prostě to je. Ukáži, tady pak máš ještě další. Mám na jednu a potřebuji. Mám na dvě. A na tři. To je ono. Raz. Dva. Tři. Možná ještě bych udělal jednu věc. Tady někde mají být ty, ne? Jak se to jmenuje? Sakra. No nic, sakra, si vzpomínám, tak to řeknu. Ale jistě času dost. No. Tady to je. Ne, to je metal pan. Už to mám. Počkej. Pilar, metal pilar. Jo, tak jo, okej. Jenom máme ještě nějaký ty schody. Hej, Lukáš, otevřeš mi okno. Kam tam skáčeš? Jau, kurva, já jsem se jebnul. Parina, ale ještě kdybyste nám poradili, k čemu jsou jakože metal double doory, tak jako na co to pod, jakoby na co to máme, na jaký dveře nebo tak. Jsme to chtěli vycraftit. Ukáži, zapni sentrinu, teda nezapínej sentrinu, zapni lampy, teda generator, ty vole. Tak to se zapnou i sentriny. Tak si tam stoupně, já chci jenom vidět, jo hele, kam rozsvítilo se tady světlo. Vyrobíme teda ty, vyrobíme ten generátor, nebo ten pump jack. Pump jack, no můžeme. Potřebujeme na to tři metal berry,
5 metal sheetů, 3 dvě metal chemické. berry, ty vole. Ty jsi řekl berry, ty vole, už vlastně medvědy, ty vole. Takže co teda všechno, já ti s tím pomůžu teda, hej, já ještě to okno zavři. Jo, počkej, já jenom. Tak, ok. Tady ještě mrknu teďka, jestli náhodou není tady něco do kapsy, nějaká zbraň, nějaká jenom obyčejná. Ty bramborovej knedlíku. Ty pejsku. Já ti dám. Ty švestko jedna. Já si půjdu na nějakou výpravičku. Já mám chtěl jsem, aby si zavřel to okno a postavil pamětník, teda ne. Zavřel okno a řekl mi, co na to bude zapotřebí. Potřebujeme na to, takže já ti to s radostí přečtu. Ok, nemůžu to přečíst. Potřebujeme na to 2 chemikálie, 3 metal bary, nebo berry, nebo já nevím, jak se to čte do berry, no. No, 2 kanistry a jednu tu svářečku. Hmm. Takže co spíš ne, hej, chemikálie máme? Na, ty jsou na tom. Na škorpionu. No, tak já třeba půjdu. Hej, kámo, kdyby si třeba měl, kdyby si našel plnou masku, tak máme i filtry, kámo. Já se vezmu kobru. Zásunky. To je nějaký světilko na kobru. A ještě jednu kobru se vezmu. Hej, tak jo, tak já si s tebou potáhnu na výpravu. Tve co je, proč to jako nedává itemy dovnitř. Dobře. Tak co? Už jsi připraven? Jo, já jsem na to vprknul. Počkej, já jsem doma. Aha. Tak můžeme? Ano. Ještě jsem kit nějaký, kit hunter třeba. Ne, já jsem brachet. Neumím psát. A hysila jsi s nějakou dobrou zbraň? Já ne. Já jo. Já jsem si vzal jenom nějaký kobry. Jsem si vzal toho, víš co, toho, no tady tu sračku. Ty jsi to fakt zahoval. Honey Badger, ale tak dětích máme headshotu. Tak jdeme, takže do Washingtonu se jde... Jo. Ty okay. Chceš jít do Washingtonu? No. Já myslím, že chceš na Škorpiona. No, my půjdeme. A stejně musíme jít před Washington, aby jsme šli na Škorpiona, ne? Ne, nemusíme. Počkej, já se potřebuji zorientovat. Hej kámo, stačí tady vzadem po té silnici. Ano jo. Bude, tady to, možná to bude mít nebezpečný. Hele, tady je to naše super auto, spíš tvoje. Je auto. Takže potřebujeme ještě taky carjack, OK. A kde seš? Ale tady jdu. Tady jdu okolo. Hej, ale tak to se taky spawnuje, myslím, že jenom na benzínkách, nebo tak nějak tyhle ty karčeky. Když já to vždycky teda našel spíš od někoho. Já jsem to teda spíš našel na těch benzínkách a tak. A když já taky párkrát, ale spíš od lidí jsem jim to vždycky vzal. To ti tam tak bije srdce, nebo co? Ne, nějaký klučina. Klučina to asi přehnal. Z postelí.
bychom se mohli ještě podívat na ten Paradise Point. To je fakt, tam nechodíme. Já mám zasní tu baterku. Skrát držu. A já tu baterku nechám otevřenou, která je jako rozsvícenou. Já nevidím na cestu potom. Jsi slepý. Teď budu dělat nějaký signály. Kurva, tím fakt rozumím jako. To je běž do prdele. Ty hajzle. Dam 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 dam. To je taky nějaký ten song, tyhle arabský. No. Já vím, toto je od toho... Trap City to asi není, ne? Ne. Už si to nepamatuju. Už si nevzpomíná. Budeme střílet? Hej kámo, já vezmu svářečku. Přetáhnu, ty vole. Tak hej guys. Kámo, ten je dole. Co tady kryju tu cestu? Ty vole, no, hej, já jsem tam. Našel jsem ten, jak se to jmenuje, tak nevím. Tak jsem dostával koukám baráčí, který už teda není. Ale tady dokonce ještě medikit nechali, wow. OK, nechali tady koukám i kvast ještě na památku. Super. Jsou hodný, jako myslej na lidi. Ty vole, kámo, hořňák. Tak co? Spálený? No, upařený přímo. Co o tebe vykálel, viď? Na mě by byl ten fire. I'm the fire. Kámo, si vezmu tu bandáž, tyjo. Nebo to je dressing, takže tam je ještě lepší. Tyhle, tam to ale někdo kurevský, kámo, přehání. Kámo, toho někoho bych pěkně, kámo, šel seřvat. Tak kam půjdem? Jdeme dál? Ano, budeme muset. Jseš to ty, kdo je venku? Jo, jseš. Co děláš ty rypáku jeden? Každý, počkej. Ty mě chceš štyle. Já ti chci taky opařit. Co tím kouknu, kde jsme? Víš co, já svítit nebudu, asi zapnu noční vidění a je to. Čas jsem se odhala, ten má postel tady. A to je jenom lehátko. Dement. Hej, tady je normálně orka. Kamo, to musí zničit. To musí zničit. Ale... Skoro už to začíná pěkně srát. Tady naštěstí tolik lidí nehraje. Vole. No, není co jdu dovnitř. Prostě se to zničím ruču. Kamo, dva hity pro komínc, to nezničilo. To mi neřekli, že to zničit nejde. OK, kašlo to. Kamo, že tady kluci nejde na rád. To je rozumný kamaráde, to je.
Jaký kloty tady jsou? Ale nic moc tady. Ty jo, už jsem vás skoro vůbec navoje do kobry. Říkám, že tam je vrtulník. Jdeme až moc jinak. Tam je vrtulník na zemi. A kde seš ty, Tomáši? To je ve vodě teďka. Hej, kámo, on ten! Hej, pojď sem! Co? Co, Lukáši? Je, tyjo, já mám vrtulník, kámo. On je odemčenej? Jo. Já si prdil, ale kámo, my nemáme ten kartžik. Ale to bude. Pojď sem. Já si na tebe dám port, teda. Ale ty bys sám hodil. Počkej. Lukáši, vypadni od řízení. Já to teda zkusím, jo. Tyba, to myslím, že kámo nejde, ale. OK, tak to ne. To bych to dostal do vody. Tak takhle, kámo. Já to udělám jinak. Teď už je náš. Počkej, otevři to. Proč? Otevři to. A počkej, teď já jdu, jakože... Pojď, já jdu do první, já chci letět, jakoby. Teď to pojď můžu letět. Ale tak musíš vypadnout z té pozice. Aha, počkej, tak nic, tak já musím já vypadnout, okej. Okay. Ale kámo, dostali jsme se sem, jo? To je dobrý. Hala, hala. Říkám, vole. Jseš tady? Ať okay. Tak tohle je sakra dobrý loot. Kámo, ty jsi nějaký dobrý vubráceč. Kámo, máme 38% paliva. Hej, nesuj, nesuj. Sakra, ty věc je horší, než ty věc slyšel vrtulník. Máme taky koukama ještě tu baseku tenkrát, víte, tam jsme taky tenkrát byli. Tak dnes, co dneska přistaneme z druhé strany, co? Mohli bysme. Já že koukám, že to je trošku blokovaná, ty vole. Tam jsou tady ty plesnivinky. Okay, nice. Se vylez už, tak vylez taky, vylez. Hej, je to zamčený, Lukáši? Jo. Okay. Hej, tak nice, tak máme ještě do toho helikoptéru. To bylo dobře mi. Spíš dobře ty jsi našel, ale myslel, že bude zamčená. Jsem to radši vyzkoušel, co kdyby. A ona byla. Možná ještě bych to trochu pošoupal, jakoby. Ty vole, kámo. Tohle to ani šoupat snad už nebudem. Tady si taky postavíme jednu místnost. A navíc máme docela dost těch želez. Tak já jdu home. Já taky. Ale já už bych to asi pro dnešek ukončil, co ty? Hej, jako... Myslím si taky. Jelikož... Něco jste viděli a v příštím díle tak třeba uvidíte něco i z helikoptéru, pokud ji ještě budeme mít, ale tak viděli jste dneska aspoň trošku. A jako, tak zase příště. Budeme se těšit, pište nějaký chytrý komentář, jako vždycky, aby byla sranda. Ne, myslíme to úplně vážně. Děkujeme a já se teda s vámi loučím. Já taky, čau. A čau.